mi tak dala. Nemá. Ona ho nechce totiž. Podívej, co je tady? A když bych ji položila, tak bych ho pobrala. Podívej. Jo. No buď tam opět ještě. Nechci. Nechceš pivo? Ne, Znáš to? ne, Tady to? neznám. Odkud to máš? Originál Zagoří? Kdo neskusil, nemůže vzpomínat. Vypadlo roku 2010 ze zahrádky na Zagoří. Slivovička. 50.